kostkách jste rabel Georgie. Víte o co, ne? Smrtící cizoslovce se stěhují k vám. Koukněte na ten řetěz. Vím, že máte rádi moji muziku a videoklipy, ale připravte se, že mi budete závidět. Páč, teď uvidíte, jak super je být mnou a jak na hovno je být váma. Máme tu kurvy, party 24 hodin denně a tady bydlí super drsňák, nekřičumte. Rád nechávám závistivce blednout už u dveří. Cing. Cing. Nikdo to takovýhle nemá, nekři. Tady jdem do všeho naplno. Nikdo nemá zvonek u dveří s opravdovskou kurvou, co vzdychá. Cing. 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 Je to tak, nekři. Kurvo zvonek. Tenhle dobrodružný akvapark je pro vás, negry, co máte na zahradě bazének, který přeplavete za 10 vteřin. Má i skluzavky, jestli vy teda rozumíte. Vaše ženský to chápou moc dobře. A co vy? Mužské plemeno zneužívá ženské ideje k svému profitu a připravuje na takovou uznání. Jamale? Kolik stojí Oj, já vás zdravím. Metropárna, nový video. Kde je slunce, ty vole? Pura verga, viděli jste tady ty nový obaly? Viděli jste to, kam jsme to dotáhli? Ne, ty jsou, fakt jsou, já jsem z toho nadšenej, protože je to úplně jiná liga. Kdo si pamatuje, když jsme začínali před rokem? Přibližně před rokem. A co teď? Prostě ten materiál je úplně jinde. Průsvitný listí. Veleč, jsem za to vděčnej. Samozřejmě mi chytne, než to zakážou. Nacházíme se tady na malebném ranči Santa Elena, který měl mít kdysi i benzínovou pumpu. A hajzli bohužel zjistili, že benzínová pumpa na tomhle místě je úplně k hovnu. Já si dávám tady džusík. S názvem Regenerace. Protože poslední dobou spíš můj mozek prochází fázemi degenerace, ale občas je potřeba právě že i ta regenerace. Fakt teďko minulý týden jsem se cítil dobře, ale tenhle týden se cítím úplně na piču. Jak to máte? Máte to tak někdy takhle, nebo se cítíte konstantně na piču? Nebo ta křivka jde takhle down jenom? Se mnou to lítá jak kdy, jo. Je zajímavý, jak někdy úplně během jako fakt úzkýho časového segmentu se dokáže toho jako tak změnit, jo? Že jste úplně nasraný, říkáte si celý život můj nemá smysl, jsem úplný kreten a potom za týden si zase říkáte, většinou potom, co si dáte teda čáru, tak si říkáte přesně opak. Zdraví vás váš oblíbený motivační coach, marketingový mentor, vysokohorský potápěč, kurva, jestli mi bude tady foukat do vlogu, tak budu smutnej. Mám tady jen tenhle mikrofon, mám jenom jeden život a jedny nervy. Takže co mi napadlo, je teďko začal nový rok, já jsem to nějak nestihl natočit žádný poselství pro vás, nějaký keci a takhle, protože jsem prostě měl hodně práce. Sám se sebou, na to ještě abych motivoval další mladých lidí. Ale teďko už jsem zase tady zpátky v plné síle. A všiml jsem si, že hodně takový ty motivační koučové a tady ty všile, jaký honí míři, vždycky píšou vděčnost, jo? Že byste měli být vděčný za to, že máte teplou vodu, že máte připojení k internetu, nebo takhle za něco. Je to dobrý, jo? Ale zase je to dobrý to jako mít tak nějak v podvědomí. Já jsem zkoušel i takový ty deníčky, ne? Že se zapíšete 10 věcí, za které jste vděčný. Úplně k hovnu, jo? Stejně se budete občas prostě cítit nasraný, občas ne. Nebo jak to máte vy? Pomáhá vám to? Potom jsou takový ty lidi, víte, co jsou vděční za všechno, ale ve výsledku k čemu vám je, že děláte hovno a jste vděčný? Podle mě docela k hovnu. S tím se setkávám často i na cestách. Jako mě závidí by těm lidem, že mají hovno a dělají hovno a jsou šťastný. A já vám říkám, já radši budu nasranej a něco dělat pořádného, aby za mnou byl vidět nějaký výsledek, než abych celý život byl šťastný a udělal úplný hovno. I když ve výsledku je to vlastně úplně jedno, protože stejně z nás všech zbyde hovno. Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů. Já teď minulý týden jsem byl takový šťastný. A říkal jsem si, kurva, já jsem takový vděčný. Víte, co je mi 30. Jezdím si tady prostě po Mexiku. Nemusím prostě vstávat, když já stejně stávám každý den třeba v 5 ráno, ve 4, jo, ale nemusím, jo, kdybych nechtěl, musím, protože stejně se zbudím, kurva, nemůžu spát. Takže na tom vlastně zas tak dobře nejsem.
Ale přeci nemusím jít někam do práce, někomu dělat čuráka, třeba u počítače, vyplňovat tam nějaký ty, tváří se přitom důležitě a mít na sobě obleček nějaký. To nemusím. Protože jsem si řekl prostě, už když mi bylo třeba, já nevím, málo, že to nikdy dělat nebudu, tak to nedělám. A vy všichni si to můžete říct taky prostě, ne? O tom je ta motivace. Podívejte třeba na to, jaký mám boty, ale kam jsem to dotáhl. Pura vida. Jak pravil jeden ukrajinský filozof Sergej Vyhoňciklas, vděčnost je nemoc, kterou trpí psi. A je pravda, že by se to s tou vděčností nemělo úplně přehánět zase. Podle mě je důležitý mít v sobě takovou tu jaký ten zdravou nějakou ctižádost, nasaranost, jakože vám něco schází, abyste si proto museli jít, ne? Jak zpívají ty repeři. Koupím si Gucci pásek a budu říkat, že jsem bohatý. A jo, to je zase něco jiného, to není vděčnost, to je čurákovost, to jsem se splet. O, počkejte, takže. Tady ty džusy mám fakt rád. Takže za co já jsem vděčný, ty vole, za to, že jsem začal točit na YouTube a dělat to, co dělám, jsem fakt vděčný. Protože se díky tomu do mého života vlastně hrozně moc lidí, kteří jsou teď v mém životě, kámošů a tak jako, já nemám kamarády, říkám jim společníci, ale hrozně mých společníků, je vlastně teď v mém životě jenom díky tomu, že jsem začal takhle se nějak jakože veřejně pomrdávat na internetu. A vlastně třeba jenom i díky tomu jsem vlastně teď tady, jo. A je to tak? Protože vlastně poprvé jsem tady do Mexika přiletěl za svým fanouškem jedním, který mě naučil pořádně chlastat, i když já jsem si myslel, že to umím, ale on mě to naučil pořádně. Teď už třeba nepiju, to je zase vidět jako ten vývoj. Každopádně je to skvělý člověk. No a díky němu jsem vlastně potkal zase dalšího člověka, který mi tady pomohl v Mexiku. No a já mu teď zase pomáhám naopak, tady scháním mu lidi do rezortu a rád mu pomáhám jakože ve všem, co se toho týče. A takhle to potom funguje, jo? Že někdo třeba lidi... Ono stačí nebejt kokot, pak narážíte na lidi, kteří taky nejsou kokoti a můžete úplně v klidu existovat, že někdo říká, jak můžeš tady takhle v Mexiku, blablabla, jaký jsou náklady a tak. Náklady jsou vysoký samozřejmě. Nesmíte být kokot. Ale tak, je to pravda. No a potom další věc, tady za mnou, už nevím, jsem nechal u mě přespat třeba 5 lidí, možná víc Čechů takhle, co přijeli, protože mi je to normální, jako... pomáhat cestovatelům. Ale co je na tom super, že jsou vždycky úplně v pohodě, jo? Ty lidi se mnou přijedou, že jsem vděčný za to, že díky tomu, jaký mě sledují lidi prostě, no. A zároveň, že se takhle mám s kým pokecat občas, když ne, tak nemusím, můžu je poslat do hajzlu, ale občas takhle přijedou a je to celkem legrace, jo. No a takhle mi to otvírá jako spousty dalších dveří, vlastně každý den nové možnosti. Díky tady tomu internetovému světu, jo, lidi to berou, jako já jsem dřív se tomu smál, Instagram, tady to, ale TikTok a tak. Ale prostě dneska je to úplně jako skvělý nástroj, vemte si vůbec, jaký to je, ale dřív by to nikoho nenapadlo, že tady vezmu nějaký prostě foťák, natočím na něj nějakou píčovinu a může to vidět miliony lidí po celém světě, jo. A to je jedno, jestli to je píčovina, nebo jestli to je prodej make skvělých produktů, nebo prodej, hlavně nepište, vole, e-booky a nedělejte nějaký online kurzy, to bych se z vás opíchal. Webináře, ale webinář třeba, jak si koupit v Mexiku tacos. No, první musíte přijít do stánku a říct, chci kurva tacos. No ale jinak, většina kratomu je teď skladem, kdyby náhodou naše malířské potřeby někoho ještě zajímaly v dnešní době. Mám z toho, to je další věc, za kterou jsem kurevsky vděčný. Za to, za prvý za Marka, za mýho kolegu, protože jako lepšího kolegu jsem si nemohl přát. Fakt jako, že jsme skvělý tým, už i spoustu lidí to psalo, jako, že máme dokonalý marketing, který nějaký piču si přitlačíme, někdo to psal na Facebooku, že dáváme hrozně peněz do reklamy. Do mě dávejte prachy, ale si neplatíme, vole, ani posraný tady ty AdWords, nebo jak se to jmenuje. A ani jednu jedinou reklamu na jediném pojebaném Facebookíku, ani Instači, ani nic. To je jenom pro honí míra. Takže kdybyste chtěli vědět, jak se dělá marketing, volte mě. Ne, marketing je jedna věc, ale druhá věc je celý provoz, komunikace se zákazníkama a tohle. A to já nedělám. To dělá Marek a já jsem za to kurevsky vděčný, za to, jakým stylem to dělá. Protože na takovýhle lidi se jako nenaráží jen tak, respektive jako on narazil na mě. Což takže, tak to je prostě kooperace. Zase se dostávám k tomu samému, nebejt kokot. Pak to funguje.
No, ale potom jsem vděčný, protože mi každý den píšou prostě mladí, starší, různý typci na Instagramu, neodepisuju všem, i když jako protože někdy to snad ani nepřijde, já nevím, ale snažím se odepisovat. A mám z toho radost, ty vole, jakože hlavně mám vždycky mi lidi napíšou, jo, díky za odpověď, to je mi celkem uprdele, ale mám radost, když mi třeba někdo napíše: "Chci jít, jsem v Dominikánské republice a chci jít na tu nejvyšší horu Karibiku, která stojí fakt za to." Další týpek byl v Brazílii na tom Alter do Chao, a to jsou místa, které jsou jako známý, ale prostě hodně lidí se o nich dozví jenom díky mně a potom se tam jdou podívat. V úvozovkách jenom díky mně, samozřejmě díky, jenom díky jim, protože se proto rozhodli, ale vidím, že zpětně ty videa, které jsou 3 roky starý, 4, blabla, až teď na ně lidi čumějí a díky tomu si řeknou, jdu se tam podívat, nebo díky tomu si řeknou, jo, ten Vítek není zas takový čurák, nebo tak, jo. Takže za to jsem taky vděčný. Ale druhá věc je to, co je základní, prostě vděčnost v životě nestačí, to je každému uprdele. Důležitý je něco dělat jinak jak ostatní, nebo klidně stejně, ale prostě něco dělat, jo. Já teď třeba dělám něco furt, ty vole. Dneska jsem udělal spousty úkolů, ale mám z toho radost. Jenom tak mě to napadlo, prostě natočit takovýhle video, ani nevím. Spíš mě zajímalo, jak to máte vy. Jak to máte vy ve svém životě. Jak to máte? Berete vděčnost jako samo? Jako, že každý den si řeknete, jo, vážím si tady toho, tohodle, tohodle. Ono člověk musí zažít. Musí zažít až nějaký extrém, no. Jako například, když jsem byl v té vazbě, jako to už je trapný, to už je tak dlouho, co jsem tam byl. Ale tam až si uvědomíte, když ležíte na zemi, vole, kope do vás týpek, a víte, že i když byste měli cokoliv kdekoliv, tak je vám to úplně k hovnu a to se vám může stát každému, jako že můžete jít do vězení například, nebo vám někdo sebere všechny práva i povinnosti. Máme se jako všichni docela dost dobře jako v Čechách, ale tady se mají taky lidi dobře, jako všude na světě. Vlastně když to tak vidím, jak si lidi stěžují, třeba tady v Mexiku, jak je to hrozně nebezpečný a tak, tak potom vidím, jak svět je kurevsky bezpečný místo. Já jsem fakt byl v Brazílii v nejnebezpečnějších městech, v Kolumbii v nejnebezpečnějších městech. Teď poletím do Monterey, což je taky jedno z nejnebezpečnějších měst tady, kurva, na celém pojebaném světě. Ani nevím, možná není statisticky. No ale vlastně na to, jak je to hrozně nebezpečný, tak je ten svět tak bezpečný a krásný místo, že za to bychom měli být vděční, že vůbec můžeme prostě dejchat. A tak jo, lehko se to řekne, já si to často v životě řekl, ale kurva, musím být vděčný, nebo jakože měl bych. Ale důležité je to opravdu procítit a myslet to fakt vážně, než jenom tady ty víte, co oni vždycky vám řeknou, jo, dělejte tady to cvičení vděčnosti a tak. Na mě to nefunguje osobně, na mě to přijde jako píčovina. A jak říkám, jeden den se cítím prostě skvěle, druhý den se cítím špatně. Že někdo si říká, jako, že jsem jako Vítek, ale že má všechno na háku, že je furt veselej a tak. Ne, já jsem víceméně furt naseranej, jo, ale tak jako normálně. Teď poslední dobou dobrý. Dějou se mi různé věci v životě, no. To se mi třeba motivace, já bych dřív neřekl vůbec, kdyby mě někdo to, jako když jsem byl mladší, tak jsem si jako byl jakej stydlivej. A celkově jsem si neříkal, jako že by mě blafalo tolik lidí, jo. A teď třeba jenom někam jdu a hele, tu je ten gringo, vojebeme ho. A nebo jo, můžu si strčit tvůj telefon do zadku a volízat ho a takhle prostě. Víte co, někdo třeba jako někomu se líbí jako to, že mám hodně odběratelů, jo. Někomu se třeba líbí můj klobouk, někomu se líbí můj pohled, jakože takhle. A někdo prostě, ani nevím, co se mu líbí, ale prostě mi napíšou a nemusím ani vyně nevědět, že mám hodně odběratelů, prostě jde taková holka po ulici a řekne: "Pičo, ale mám z tebe vlhko dole." To bych dřív vůbec neřekl, jo. A zase jak se na to člověk zvykne, tak mu to přijde úplně normální. A už za to ani není vděčný, že jo, někdo chce přeblafnout, jo. Někdo je třeba by byl úplně z toho vystříkaný, kdyby aspoň jednou jen tak někdo přeblav. To je další věc, jo? A co dál? To je asi všechno. Poselství tohohle videa bylo: buďte vděční, ale zároveň kurva něco dělejte. Protože když budete jenom vděční, tak si potom uvědomíte, budete velký, teď se řeknete: "Já jsem byl tak vděčný, že z toho chcípnu." Takže pura vida, mějte se hezky a díky všem za propagaci balických barev. Každý, kdo napíše recenzi někam kamkoliv, mám z toho velikou radost a hlavně nám to pomáhá, protože tomu se říká taková ale organická jako hodnocení. Žádný placený reklamy, žádný píčoviny, jenom ICL nám pomáhá. A tak no. Ne, mám z toho radost. Mám radost z míchání. Budeme malovat, ne, já budu betonovat. O tom bude taky video. Míchejte, než to zakážu, betonování. A co dál tady máme? O tomhle autě natočím ještě taky speciál, protože už jsem do něj narval tolik věcí.
pořád nějaký problém, ale mám z něj fakt radost. To je další věc. Dřív bych si nikdy neřekl, ty vole, že si budu kupovat auto, jo, prostě. Přišlo mi to jako ekonomický i technický nesmysl, jako samozřejmě si já budu kupovat nějaký megakáry a tady to bude hlavně pro moji, tohle bude sloučit pro moji společnost, respektive cestovní kancelář Arena en la Vagina, neboli Písek ve vagíně, myslíte, že to je dobrý název nebo špatný? Ako? Takže je to pro 7 lidí kára, já vám to jenom tak jako ukážu ve 100. 3,5 litr. Kecám, vole, 3,9 litru. 7 lidí. Takhle to, takhle to vypadá, jo, takový čumáček. Já ho mám rád prostě. Mám ho rád, tady v Mexiku se jich nevyrobilo tolik, v Americe snad 7000 kusů, vyrábělo se to 3 roky. A jak říkám, je to 240 koní, to znamená, že to je výkon 20, hovno, 10 maluchů, přesně, 10 maluchů. Přesně 10 maluchů, což je slušný. No, ale prostě je to v takovém stavu, jakože dezolátním, ale ne dezolátním, je to ve krásném stavu, ale takhle na první pohled vypadá jako kára, má to pár problémů. Třeba ty dveře nejdou zamknout, respektive jdou zamknout, ale nejdou potom odemknout, takže jsem to odpojil. Každopádně to se vyřeší, protože to nemá mechanický zámek, to má jenom elektronický. Takhle vypadá kufr, ten je velice malý. Tak. A tak no, takže takhle, jenom takový menší ukaž káru. Víte, co mě lidi psali furt, že mám malucha, že to je malý, že volá, ať jdu Citroenem do kundy. Tak jsem si řekl, tak si koupím auto, co má výkon 10 maluchů. A kde jinde než tady, kde stojí benzín míň? Ne, hlavně na dlouhé vzdálenosti úplně pecka, stačí jim tak lechtat ten plyn a jede to hezky. A hlavně, jak říkám, to bude auto tady potom pro turismus a napůjčování, takže já to mám jako investici, která by měla být jako funkční. Ale stejně obecně mi začínají teď zajímat víc auta, no. Taky jsem se díky tomu vlastně naučil trošku něco už o motoru a budu se učit dál. Každopádně začíná mě víc bavit celkově, že sleduju ty káry a říkám si, tomhle bych chtěl jet, tohle bych chtěl vyzkoušet a tak, no. Prostě zase něco nového dělám. Takže třeba lidi říkají, Vítku, už nestopuješ, byla to větší sranda, když jsi spal v popelnici. Super, to byla jedna etapa mého života, kterou jsem si užil. A jsem rád, že jsem to dělal do té doby, protože vole, nebudu ve 30 nezačnu stopovat. To jsem dělal doteď. Teď ve 30 budu budovat, vole, rodinu, kariéru, hypotéky, děti a takovýhle píčoviny, ne? Už mám na to věk. Takže se mějte hezky. Nevím, jestli vám to něco dalo, zase takový můj nějaký emoční, ani ne emoční, prostě takový. Prostě mi to tak napadlo, já nevím ani. Říkám vám, buďte vděční a jeďte se někam podívat. A fakt vám děkuju všem. Děkuju taky patronům, jejich pár, ale i za to jsem vděčný, že mě takhle jako lidi podporujou člení kanálu, protože z reklam, už to říkám milionkrát, víte co, protože nikdo má představy, já mám fakt těch 20 nejvíc videí, všechno je bez reklam, těch nejsledovanějších. Ale já už takhle jako s tím nemám problém, já s tím nemám problém, jenom to říkám, kdybyste náhodou chtěli být taky youtuber, tak možná bude to slušnější video, ale stejně z reklam bude hovno, proto si vážím fakt tady těch malých příspěvků, protože kdyby bylo 1000 členů, tak samozřejmě je to dobrý. Je to kurva dobrý. Někdo si neuvědomuje, kolik to stojí úsilí, ale já to dělám rád, jako já to dělám rád. Ale občas se právě třeba zrovna tenhle týden jsem takový gumovej, úplně mozek mám vypěněný. Fakt se mi nechce nic moc točit ani dělat. Je to tak, cítím se tak jako, že se skoro ani necítím. Ale jsem samozřejmě vděčný i za ty takzvaný hejtry a za ty lidi, co mě nemají rádi nebo tak, protože nevím vlastně proč jsem to řekl, asi proto, že jakákoliv na těch sociálních internetových, no píči Vítku, neuč se mluvit, na těch internetových sítích, kde hlavně o to, ne hlavně o to, ale je fakt důležitý mít hodně interakcí a nějaký sdílení, protože jenom díky tomu, že třeba někdo se podívá na moje video, řekne si, to je ale čurák, jo, první se to řekne a pak se řekne, ty vole, ten čurák je borec, například. A nebo taky jako samozřejmě kritika je dobrá, jo, a nebo spíš vidět pohled nějakých muflonů, co si myslejí o svém osobě a o mně a tak, protože to už já už to dělám dlouho, jo, a je to sranda, když prostě takový různý lidi tam vždycky píšou něco chytrýho a pak vidíte, co píšou jinde chytrýho. Vítku, to je furt dokola, prostě na to seru, spíš jsem chtěl říct, že je pro mě důležitý jaký, prostě zvyšovat svůj dosah jakýmakoliv sítěma a proto si vážím všem, jako všech, co to jakýmkoliv stylem sdílejí, nebo to někdy říkají bábě, mámě o tom, že dělám tady ty věci. Protože fakt je to pro mě jako důležitý, no, jsem zjistil. Ne, že bych se na to honil, mně se právě spíš líbí, že mám dost lidí, kteří mě sledují dlouhodobě, pak jsou taky lidi, co odejdou. Klidně běžte do prdele, jestli chcete, to je vaše věc.
Víte, že jsou lidi, jo, co si dělal dřív, to bylo skvělý, teď je to na hovno. Dobrý, tak se podívejte, sami upřímně si řekněte. Někdo psal, že čurák z Karibiku, od té doby už to stojí za hovno, že to bylo skvělý. Tak si vemte, kam jste se posunuli vy od té doby, co jsem natočil čuráka z Karibiku, jo. Já měl třeba 50 odběratelů, chrápal jsem ve křoví a tak. Teď mám 50 000 odběratelů necelých a jezdím karou v Mexiku. Mně to přijde jako dobrý progres. Naprosto jsem jako spokojený, jo, ale oni spokojený nejsou, protože možná se říká, že to je jako a to závist, víte, co? Třeba, že mám Lidl papučem, záviděj. No, tak záviďte, vole, mně to je jedno. Hej, v klidu negři, máte velkou naději ve svým chudým životě negři. Až bude MTV dělat dokument o tom, jak žijou chudí negři, tak přijedou za váma a vy budete zářit v telce. Ale do té doby mi musíte závidět, negři. Tak to je tak prostě, to je stejný asi jako když hrajete počítačovou hru. Tak se vám taky nejvíc skrýví jednička a dvojka, nebo koukáte na nějaký film, protože jste v tu dobu byli ještě jako menší a měli jste z toho velkou radost, jo. A pak postupně si říkáte, to je víc na hovno a víc na hovno a víc na hovno a potřebujete to i napsat do komentářů. Takže takhle to některý lidi dělají, no a já jim říkám, tady máte hodinky a buráky a klidně mi zrušte odběr. No, to jenom tak mě napadlo, takováhle rychlovka. Ale jenom říkám, že každý, kdo mě bude kamkoliv nějak sdílet nebo podporovat, tak fakt si toho vážím a mám, jako je to pro mě důležitý v životě. To samý. Každý, kdo bude propagovat nebo mluvit nějak o našich malířských barvách, jaký jsou odstíny. Klidně, když máte nějakou kritiku vůči tomu, nemám s tím problém samozřejmě, ale samozřejmě nejvíc mám radost z toho, když se vám to líbí. Někdy jsou ty tak barvitý, ty, jako kdybych si to psal jakoby sám fejkově, tak bych to nedokázal napsat ani tak dobře, jak to píšou ty lidi, jo. A toho si moc vážím. Takže pura vida. A vděčnost nade vše. Ahoj.